ničeho nic, když ji nejmíň čekáš. Přijde sama od sebe a nikoho se neptá. Nosí v sobě každý z nás, i když o tom neví. Je to víc než pocit radosti a okouzlení. Jedno slovo, které znamená tak hrozně moc, a každý z nás ho pozná aspoň jednou za život. Vykouzlý úsměv na rtech, i když se cítíš smutný. Nic na ní nemá, nic na světě už ji nenahradí. Zbližuje lidi a vytváří mezi nimi vztahy, které jsou pevné a cennější jako drahokamy. Mívá i šťastné konce, někdy naopak zlé. Někdy ten plamen prostě z ničeho nic vyhasne. Krouží tu mezi náma, třeba zítra potká tebe. Sedne si vedle tebe a už nikam neodejde. Nenech ji odejít, buď ráda, že je tady s tebou. Drž se jí pevně, ona tě potom udělá šťastnou. Vytváří rodiny a otevírá lidem oči. Je jako naše matka, máme se od ní co učit. Pravou lásku nedokáže rozbít nic na světě. Je to jedna z nejkrásnějších věcí na planetě. Vytváří vzpomínky, co jen tak nevymizí z hlavy. Vidíš to jako včera, když jste se prvně potkali. Pořád ten plamen hoří silně jako na začátku. Tak to máš štěstí, právě si našel pravou lásku. Často nám dává lekce, pěkně si s námi hraje. Co nám chce říct, asi nám tím něco naznačuje. Nejspíše nám chce naznačit, jak se k ní máme chovat. Zkusme ji pochopit, vždyť je tady jenom pro nás. Bez ohledu na věk nebo na barvu pleti. Neříkej, že ji neznáš, každý ji nosí v srdci. Můžeš být klidně i ten největší machr na světě, ale bez lásky se tvůj život prostě neobejde.